Dobrý večer, Praho. Všechny vás srdečně vítám na zahájení signálu Festivalu světla. Martin Luther King řekl, temnota nemůže vyhnat temnotu. To dokáže jen světlo. Nenávist nemůže vyhnat nenávist. To dokáže jen láska. Tedy ať je láska, světlo a signál festival. Ten vám jistě nemusím nijak představovat, jen mi dovolte zmínit, že letos zahajujeme jeho 12. ročník a bude mít dvě trasy, jednu v centru Prahy a druhou, to je novinka letošní, tady na Hradčanech. A nejen díky tomu, že stojím na balkóně pražského arcibiskupství, věřím, že letošní 12. ročník festivalu Signál bude boží. Dovolte mi teď za Signál poděkovat těm, díky kterým se z něj můžeme těšit. Festival vznikl za podpory Magistrátu hlavního města Prahy a Ministerstva kultury České republiky. Hlavními partnery jsou Mercedes-Benz, Kooperativa, skupina ČES, podporovatelem nadace PPF, oficiálním partnerem je Pražská plynárenská, prémiovým partnerem ZDR Investments, generálním mediálním partnerem Česká televize, hlavními mediálními partnery jsou Český rozhlas, JC Deco a Respekt, hlavním festivalovým deníkem je Deník N, VIP partnerem Forbes, technologickým partnerem Christie Digital a děkujeme Pražskému hradu, arcibiskupství pražskému a Národní galerii. Také bychom rádi poděkovali desítkám dalších partnerů i spolupracujícím institucím, bez kterých bychom festival nemohli realizovat. A především a hlavně děkujeme vám všem našim divákům, že jste s námi. Kteří jsou pro letošní Signál velice důležití. A jsou to ředitel a zakladatel Signál festivalu pan Martin Pošta, ministr kultury pan Martin Baxa, primátor hlavního města Prahy pan Bohuslav Svoboda, starostka městské části Praha 1 paní Terezie Radoměřská, generální vikář pan Jan Barík a ředitel značky PPF pan Ladislav Vimfl. Děkujeme a já předávám slovo tomu, který to má všechno na svědomí, a to je Martin Pošta, zakladatel a ředitel Signál festivalu. Děkuji, Marto. Vážení přátelé, milí hosté, je velkou ctí stát zde před vámi na této výjimečné akci, kterou jsme spolu vytvářeli už více než 12 let. Dnes se dívám na Signál festival nejen jako na událost, ale jako na tradici, která propojuje světlo, umění a technologii s Prahou a jejími obyvateli a návštěvníky. Jsem rád, že se k nám připojili naši vážení hosté. Společně ukazujeme, že kultura má moc nejen inspirovat, ale také spojovat různé světy. Signál festival by nikdy nebyl tím, čím je bez našich úžasných partnerů, kteří nám věří, a umělců, díky kterým je v těchto dnech světlo v Praze tak jedinečné. A samozřejmě velké díky patří našemu týmu, který pracuje nesmírně tvrdě, aby z toho festivalu udělal každý rok něco mimořádného. Děkujeme, že jste s námi a že se světlo v Praze může rozsvářit i letos. Hezký večer a přeji vám krásný zážitek z festivalu. Děkujeme Martinovi Poštovi a já předávám slovo panu ministrovi. Slovo a mikrofon. Děkuji za slovo. Dobrý večer. Marta tady hovořila o lásce a světle v tom krásném citátu Martina Luthera Kinga a já si dovolím doplnit ještě jedno slovo, které je pod titulem letošního ročníku, a to je cesta. A chtěl bych vám tedy popřát, vám i nám všem, krásnou cestu tímto krásným prostorem, hradem i podhradím, krásnou cestu umění, protože Signál přináší také skvělá umělecká díla a také cestou, která bude zcela obyčejnou, jednoduchou radostí z toho nádherného zážitku. A dovolte mi, abych nejenom za sebe a určitě za nás všechny poděkoval Martinu Poštovi, člověku, bez kterého by Signál nebyl, a který nám přinesl
letošní jistě nádherný ročník. Martine, díky a hezký večer. Děkujeme, pane ministře, a poprosím o pár slov pana primátora. Hezký dobrý večer všem. Slovo tohoto festivalu ukazuje a má mnoho významů, že něco vidíme, sledujeme, že to je symbol, že to něco ukazuje, ale on ten signál v tomto případě nemá tak zjednodušenou formu. On nám vlastně říká, že teď tady hovoříme v Praze z nejkrásnějšího místa Prahy a vlastně z nejkrásnějšího města v Evropě a podle mého názoru i na světě. Ten signál nám také říká, že nejde jenom o krásu tohoto města, že jde o to, co k sobě navzájem cítíme. Zda dokážeme být pořád stejně stateční, pořád stejně moudří, abychom vzájemné vazby skutečně drželi na takové úrovni, na jaké mají být. Současný svět je velmi, velmi obtížný. Války kolem nás říkají víc než hodně o tom, jak to dnes ve světě vypadá. Já věřím, že tento signál bude opět ukázkou toho, že držíme pohromadě, že jsme stateční, že se nebojíme, že se dokážeme ubránit chybám tohoto světa a že budeme žít v nejkrásnějším městě šťastný a krásný život. My doufáme spolu s panem primátorem a já poprosím paní starostku. Krásný dobrý večer, vážení přátelé. Světlo je život. A život, to je pohyb. Praha je velmi pohyblivé město. A již po 12. Signál Festival rozpohybovává to, co v Praze je pevné a kamenné. Je to krásná tradice a já vám přeji, abyste si signál užili, abyste si jej užili v ulicích a na náměstích naší krásné městské části. Krásný večer. Děkujeme, paní starostko. Předávám slovo našemu dnešnímu hostiteli, generálnímu vikářovi Pražského arcibiskupství. Moc hezký večer vám všem. Je vás tady na náměstí opravdu hodně. Už tady zaznělo, že ten letošní festival bude boží. My za chvilinku, až zavřeme ta okna a odejdeme, tak tady uvidíme nádhernou inscenaci světelnou, která nese oficiální název O vzniku života. A možná to můžeme dát podtitul O stvoření světa dobrým Bohem, který nás má všichni rád. Tak vám i tento zážitek dnešní večer přeji. Děkujeme panu vikářovi a o závěrečná slova poprosím ředitele značky PPF, pana Ladislava Vyrutla. Dobrý večer, dámy a pánové. Krásný večer. Letos je to potřetí, kdy může být u zahájení festivalu Signál v roli jeho partnera. Jako správná světelná myšlenka v sobě festival Signál odráží důležitý princip, který spolupráce vytváří rámec. Jednak snažíme se spolu přivážet výjimečné tvůrce ze zahraničí a pomoci festivalu, aby mohl uvádět jejich instalace a zářné projekty v ulicích Prahy, byste mohli vidět. A druhá věc je něco, co uvidíte možná jednou později v jiných městech Evropy nebo celého světa, kdy se snažíme pomoci českým tvůrcům a umělcům, aby možná i oni mohli své instalace předvádět v rámci podobných přehlídek po světě. A proto v příští dnech do Prahy přijíždí v rámci prvního ročníku kurátorského programu, který jsme s Martinem iniciovali, 17 zahraničních kurátorů, který ve třech dnech navštíví mimo jiný kromě přehlídek i 3 nebo 7 studií českých tvůrců a přejeme jim, aby se dokázali takhle krásně prezentovat ve světě, jako vy dnes uvidíte úžasný výjimečný program festivalu Signál. Přeji vám krásné počasí a zážitky při prohlídce instalací a Martinovi obrovské díky za tuhle doslova zářnou spolupráci. Děkuji. Děkujeme vám všem. A já poprosím Martina Poštu a pana ministra
aby se chopili svých kabelů a jejich zapojením zahájili 12. ročník festivalu Signál. 3, 2, 1, teď! Budíš světlo! Dvanáctý ročník festivalu Signál je zahájen. Užijte si ho!